On už to natáčí? Tak jo, to jdem na to. Není čas ztrácet čas, Vláďo, šup. Jste připraveni, nebo jste dementi? Připravení dementi! Jdem na to. Čau všichni, vítám vás u nového videa a tohle video bude Kdo by spíš se Stáňou a Starým. Ahoj, dejte mi odběr. Princip je takovej, že my budeme si vybírat otázky a budeme, tady máme napsaný jména a budeme prostě a já u toho budu chlastat, nebo by jsem to s váma nevydržel. Kdo by spíš snědl tampóny? Co tam máš? Co to mylete za Co to je za h***o? Já se bojím. Kámo, co si to o mě myslíš? No, že seš prase, kámo. Kdo by spíš podvedl svého partnera? To máš mít tady. Já. Co to mělo znamenat? Překlad? Ona se napráskala sama. Ztracenou v překladu? Ona se sama napráskala. Co? Alkoholik. Marke. Koho by si spíš vyhodil z práce? Jako kdybych já byla zaměstnanec. Jo. Kdyby byl tvůj pasák, kdyby nevyhodil, protože jsi dobrá šlapka. Dík. Kdybych já byla jakoby nadřízený, tak koho z vás bych vyhodila z nás tři? Pacák. Nope. Víte, proč bych vyhodila Taryho? Aby nemohl vyhodit Stání. Jo. Ne, protože já ve svých firmě nechci hnusný tváře. Kdo by spíš okradl někoho z vás? Je mi to zlota jasný, kámo. Je zlota kopka, tady jenom jedna. A jak tam máš to srdíčko, tyma, to je egoista, tyma. To psal ona, jo, Markéta to psala ty papíry. Srdíčko, ani já, ani tady mám jenom ona. Blondýna jedna. Ale já jsem si u tebe udělala. Cože, a já nic? Ne. Nástrát. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak, Stáňo. Kdo by spíš udělal trestný čin? Už jsi kolikrát udělal? To ani neskoušel. Ej, ty jsi tady zpátky? No tak když mi napíše tady trestný čin. Já jsem taky dala. A ty jsi parkourista, furt pakáš trestný čin. Jo. Už nechlastej. Kdo by spíš usnul u sexu? Kámo, já jsem u sexu. Počkej, ty jsi usnul u sexu. Já tady stáňám. Já jsem ani jednou sexu neusnul, ale nekecej. To jsi byl ty se zase pleteš mě sebou. Na, vem si to. Kdo by spíš vypil mix alkoholu? Tak to je mi úplně jasný, kdo tady chlastá jak doga. Tak to jo. Ty nepiješ. Pojď řekl. Protože vždycky přicházíte si přijdu v pohodě, neznamená, že jsem nepila předtím hodně alkoholu a míchá. Než jde do Prahy vlakem, tak se to ustřepá. Kdo by spíš? Tak už to vyklo! Drž hubu. Jedna, dvě, Stáňa. Stáňa si pro tebe jde. Stáňa si jde pro tebe. Kdo by spíš usnul v klubu? Já myslím, že... Ty tam nic nemáš? Ne. Nemáš tam fakt. Ne, no dík to je na schvál, protože nikdo z nás by tam neusnul. Protože by byl s tebou. A ty bys ho fackovala, jo, a já, ty k***a chlastej! Pazíme! Pazíme! No takže ty jako byste, vy byste typovali, že ty jo. Jo. Stop, no. Protože by ty tam byl se mnou, když tam není se mnou, tak zase ušahala holky. Pacák. Musíš zůstat jak ten v tom, jak jsem pozval. Bárny, takhle. Furt takhle, budu chodit celý život takhle. Plácni si, Markýto. What the fuck, lidi, to je tak ošklivý toto. Miki, nech to tam. Jo, to stříhá Miki, ahoj Miki. Ježišmarja, taky si musím pořídit nějakýho Vojtu. Stříhače. Bárny. I tady je snad jenom tohle. Kdo by spíš zvracel na veřejnosti?
Kámo, tak to, je, to nemůžeš říct, který z nás. Každý by tam zvracel. Když bude musel, tak každý by zvracel. Jedno se to. Kdo by spíš skončil s YouTubem? Kdo by spíš skončil s YouTubem? Když jsem Jirka Král. Já jsem ještě ani nezačala, kámo. No právě, já tam to mám taky tebe, protože jsem ještě ani nezačala, vole. No tak, já chtěl dát tady, ale ať se shodneme. A on mě křupnout krku, říkáš. Počkejte, já začnu, vy skončíte, vole. Kdo by se spíš... Kdo by spíš dal bezdomovci pusu? Markéz. Kámo, neskoušej to na nás, já fakt jsme ne. Jsme viděli to video. Ty jsi tam sebe. Jaký se jsem obejmula bezdomovce? Jo, to, to je tvůj kamarád. No a co? Nepomluvej Jardu. Jardo, zdravíme tě tímto. No to neuvidí, on nemá mobil, ty tak... dement. A tvůj mobil si půjčit nemůže? Jo, může, já mu to ukazuju. Já no jsem mu ukázala zlatokopku. Ty demente. A já mu jsem to líbilo. Kdo by spíš zabil učitele? Kámo, já jsem tak nenávistný člověk, když mě učitel nasere. Říkám ti, že normálně si tam dám svoje jméno. Jsem dal všechny tvoje jméno. Proč? Protože jsi blbej a škola ti nejde. Co? Proto dělám YouTube. YouTube je totiž jistota. Kdo by spíš vyjedl celou ledničku? Jo, stáň, souhlas, placák. Počkejte, jo, takhle. A snědla si tu ledničku? Jo. Ledničku mi nech, vidíš kupovat. Tady nějakou ledničku? Ty vole, tam stála dvoumetrová lednice. Ale já to... si jel? Si hraješ na karkulku, ty vole, na velká. Ale věděli jste ten fakt, že tady si žehlí vlasy? Nežehlím. Ne? Ne. Stáně mi je žehlí. Když udělá průser, tak si to chce vyžehlit. Kdo by spíš začal dělat mekáči? Nájdu skončit, oni do momentu takovou zamykač, aspoň já si myslím, kámo. Já jsem dala Taryho, protože za chvíli zavřou za daňový podvody, pak půjde do vězení a pak ho nikdo kámo, nedá práci. Jaký daňový podvody? Za daňový podvody, samý podvody. Jaký daňový podvody, to, že podvody, nezaplatím podvody, štětce, podvody. Není daňový podvod. Je. Za práci si to zaplatím. Tak jo, tak mě zatkněte, víš, kolik štětek jsem nevyplatil. Ne, ani to by ani Markétě, ani míně, nikomu. Ale já jo. Taky za pár. A za to nemůžu jít sedět, lidi? Můžeš, já tě zažaluju. Za co? Za to, že jsi mi nezaplatil za práci. Já víš, že tě zažalu, že jsi ukázal neplnoletou štětkou. Kam? Ty moje džiny jsou světlější než ten tvůj ksi. Mám černý. Černý humor. Kdo by spíš při parkouru zničil překážku? Hej, ale ono to je těžký. Kolikrát jsi zničil ty překážky? Jo. A zdi si rozbora tu svou tlustou prdel, prdeli. Jo, takže tady. Já bych udělal úplně mik mik a zdrhnu. To děláš pořád, ty nic jiného neumíš. Oh. Pořád jenom zdrháš. Přesně. Ode všeho. Jo. Hlavně od míčky nebo pračky. A to bys tam, kdybys tam zkusil hodit, třeba budeš bylejší. Víš, vaneš, tady ho se zbavíš. Tady ho se zbavíš. Miky, dej tady prosím reklamu na Vaneš. Vaneš, tady ho se zbavíš. Kdo by spíš? Už tu mám připravený. Kdo by spíš, řekl fanouškovi, jdi do pr... Jako vím, že Markéta, ale já jsem na fanoušky už taky drsnej. Hodně drsnej. Ne, ty bys to neudělal. Já tě znám moc dobře. Já jsi včera neznáš na natáčení. Ho. Neznáš ho. Pro boha, co meleš, vždyť jsme natáčeli v Jump Parku a ty... On vždycky totiž, mezi náma vždycky. A to ty děti do... A já tam na ně nastoupím a řeknu, jděte do... A tady. Ne, to já neříkám. Jo, vůbec. No. Děti, napište do komentáře. Kolikrát jsem koho poslal do... Kdo by spíš týden nejedl? Co to meleš za... Tak ty by si seživila z toho tuku, co máš. Co teda, aby se radši zabila. Ty jsi tam dala nikdo? Jo, když všichni bysme sežrali všechno. Kdo by se spíš opil a nedošel domů? To mi je úplně jasný. Stáně neumí chodit skoro.
Já jsem si teď vzpomněla na to, jak on vlastně si nepamatoval, když se ožral, kde bydlí, takže tady. A kdo ti vlastně teď vodil domů, když jsi chlastek, když jsem tam nebyl? Navigace. Já když tam napíšu domov do navigace, tak normálně mi to vede domů. Já tam mám normálně zaregistrovanou svou adresu, že jo? A kdo tě táhne domů? No, navigace. Tě daleko, kdo se z toho telefonu táhne tě domů? Mína. Ale nemusíš jí hnedka prásknout vždycky. Ale můžu. Máma mi říkala, že můžu. Že prostě můžu. Kdo by spíš vypil celý kýbl z vratku? Nikdo. Kámo, nikdy. Jestli tam dáte moje jméno, tak jste dementi. Protože já se bojím i normálního jídla. Ale dám tam Markétu. Ty to. Ty jsi dost velký prase. Co? Baletka tady? Tady je prochod, kámo, to je nechci. Já určitě ne, lidi, já se bojím i sushi. Co kecáš, když já to pořád chodíš? No ale bál jsem se toho před 2 roky. Já bál asi 4 roky. 4 celý život, vole. Se mnou jsem byl 4 roky, no? Nevím, co se bál celý život, vole. Chodit se stáňu. Kdo by si... No fakt jsem se jí bál. Jo, bál. Kdo by si spíš změnil pohlaví? Markéta. Co lžeš? Kámo, jsi strašně bisexuální, všichni to o tobě vědí. Co to melete, ty vole? Ty jsi chtěl být vždycky holkou. Jo, ale... Jaký to je pichání, když to tebe někdo strká? Až se mě to zajímá, ty vole. Teď jo? Ale jenom na jednu sekundu. Ale to je jedno, jestli na jednu nebo na dvě, by se to změnil. Do p***, vole, mě práskne úplně. A já to s***. Tohle je nejhorší video, co mi natáčel. Proč? Protože se na to je praska? Jo. Neukazuj lidem to péro. Jaký? Bez tak nemáš zase trencle. Mám tentokrát. Wow. Je jsi zima. Už šla zima na jo, na jednou, když jsem tady já, tak trenky máš, jo? Zmrzí. Prej jsi nemocný. Smrdej to. Ještě se mám to rým. I můžeš si sednout normálně na to video? Kdo by spíš... Počkej, já trénuji na yoga challenge video. To bolí, ty mi táháš tady za vásky. Není citlivý. Au. Fuj, nohy. Jsem našel... Dole, holky, jsem našel normálně nohy. Wow. Kdo by spíš utratil všechny svý vydělaný peníze? Našetřený. Našetřený maní. Naspořené. Naspořený. Kámo, úplně vím přesně. V hrničku nad kuchyní. Já nevím, co tam mám dát. Stáňu, kámo. Mně. Ty neumíš šetřit. Tak mě. Neumíš to šetřit. To kecáš. To, že rozhazuje, hele, to, že rozhazuje tvoje prachy, neznamená, že svoje by utratila. Může mě prachy nedávat, tohle ti dává míně. Ty uchyle. Ty uchyle. Co mi tady házíš s mobilem? Já mám právo sedět. Já mám právo sedět! Dejte mi napít! Kdo by spíš... Ty už ale přestaň házet s těma papírama. To je reflek, to padá samo. Kamo, ti vyhodím z balkonu. Kdo by spíš... No. Kdo by se spíš vyspal s Marké? Tak to je moc dobře. Tadle jedna hezká holka. Počkej, co? Kdo by spíš ukrát dítěti lízátko? Dítěti lízátko? Jo. Tak to vy moc přesně. Já dětem kradu hodně věcí. Protože je pedofil. Ne, to nemá nic s tím společného. No jo, tomu. Proč je smíl? Ty se tady naklon trošku. Tak. Počkej. Jo, a ještě se otoč. Jo. Já jsem nedostala. Přes čuňu. Tak.
pokud chcete další video s Tarym a se Stáňou, tak dejte 23 000 lajků do 2 dnů. A pokud se vám tohle video líbilo, tak se nezapomeňte podívat ke Stáně na kanál a k Tarymu, kde bude další video. Tady máte ty odběry, tady ty hlavičky, tak klikněte na to, ale jenom klikejte na mě, odebírejte jenom mě na Instagramu Sweetie Market a Stáňu, Stáník 29, tady ho nemusíte, protože on už tam má dost. Mějte si... už nakopal dost. Už dost. Už si vykopal dost. Tak, chcete něco říct? Ahoj. Ahoj. To bylo nějaký moc hezký, nebo? Čau. To... Proč s tebou natáčím, ty vole? Protože mě máš rád. Čau všichni, vítám vás, můžeš se tam koukat? Děkuju. Čau všichni, vítám vás, drž hubu a svaž se hezky, ti říkám. Tak. Čau všichni, vítám vás u novýho videa a... Sorry, tak začni vítat. Ty debil. Tam nechci, abys tam dělal ty ksichty, blbý. Můj ksicht je blbý sám od sebe a proto má tolik odběratelů, chápeš to? A teď jsem chyt papír ve vzduchu, chápeš ne, to? Dej mi odběr. Ty jsi si ji koupil. Tak. Čau všichni, vítám vás u novýho videa a tohle... Čau všichni, vítám vás u nového videa a tohleto video je kdo by spíš s Tarym a se Stáňou a já budu číst nějaké otázky nebo budeme drž hubu, ty vole, ty to kazíš pořád, ty vole, už drž hubu. Co se tím stí? Kámo, ty mě sveš na ucho, já už neslyším na pravý ucho. Tak musíš být hlasitý, aby to bylo slyšet. To je hlasitý. Tak se tam koukej a hezky se usmívej. Už to zahájila. Tak se hezky usmívej. Tak. Čau všichni, vítám vás u novýho videa.